úplně proti Bayernu. Tak pojďte kluci, naši. Jdeme Slavie, jdeme! Slavia Praha! Tak už bys se shodl. Jdeme! Dobře. Ohraj ty, nazdárku. Oči vidět jen za vidění, štát je na jedné straně. Oči mám to teda nahraný, ale vůbec mi tohle nenapadlo, tyve. Pojď, pojď. Filip Stejno. Paráda, pojď! Tam dej, tam dej. Dobře, dejme! Sedni, ty vole. Pečky! Dej to pečky! Pojď, dejme! Seber mu to, Davide. Když si s nima teď dělají bačko, ty jo. Dobře, dobře, kluci, dobře! Pojď, Ondro! Dobře,
Jo! Jo! V klidu, dobře. To je ono, kluci, výborně! Jedničku, dejte tam ještě, pojď, Filipe, výborně. Já je srandu, ne už, tyhle. Všechno bude pro vás. Jdi blíž, Ondro, ale. Už je pozdě. To běhání, no, je to běhání, bylo to náročné. Chytit, no, to bylo mělo. Nemůže. Hodilo. Ano, on je velký, ten tady už se zapře. So, ich glaube, es geht in die entscheidende Phase in diesem Spiel. Alle Happen und Mann, sie treffen. Deshalb brauchen beide Teams nochmal eure Unterstützung. Wo sind die Fans vom FC Bayern? To bylo o milimetry, ty vole. Jdeme, pojďte, kluci! Zwischen Bayern und Leicester. Es war nur 8 Minuten.